Já też chodzę do interwiu. No, siup. Ne. Tak kolik ještě pak je tu bejčku? Já to nemůžu prostě říkat. Nemůžu. No. Říkaj ty, co tam je. 20 deka sýru. No. 4 vajíčka. No. Česnek. Česnek. A ten drcenej, no, protože to drcenej kmín, osolíš to samozřejmě. No, uděláš to taky prostě žličkou, co začneš nabírat a uděláš to taky placky, jestli jak je dlaň, prostě takový. A trošku tam uděláš vymáčkaneš dělíček, aby do toho mohla potom dát ty rajčata a okurek a tak. Víš, a dáš si to. No a začneš to smažit po obou stranách, to poznáš dost na to. No a pak, když to vychladne, tak si tam dáš ještě kečup. Kečup do toho dělíčku, cibulu, okurek a rajče. A jo. Bravo.